Toť. Je, vy jste zlatý, děkujeme. Díky moc. My děkujeme. Nějakýho dědu nebo babču. Já najdu. Oni neví, jak se to vedlo, to by bylo blbý. Třeba Šárka ještě blbý. To může být tady s těma. Já jsem kameraman. A víš, že je právě. No, teď to bylo ale jo. Lepší než ty. No, určitě. Kde je ta teta zase? Já nevím. Tamhle. Ale hezky hraje. Huši. Oveční. Heligonka. Je, vy se taky dostali balíky, jo, já. Ale či je to